Reálně lidi, tohoto videjko mám v plánu už dobrý 2 měsíce. Jen jsem prostě nebyl schopný se k tomu dokopat. Vidíte lidi nového videjka dneska, tady máme konečně po delší době zase nějaký ten unboxing. A jak jsem říkal, ten unboxing jsem chtěl dělat už před 2 měsícema, protože už před 2 měsícema mi tahle ta věcička přišla domů. Jenže během těch 2 měsíců jsem zaprvé byl v Německu na Gamescomu týden, byl jsem týden zase v San Francisku v USA, takže jsem většinou musel přetáčet videjka přesně na tyhle ty termíny, pak jsem tady byl pryč, no prostě reálně vůbec jsem na to neměl čas. Ale konečně se jdeme do toho lidi vrhnout. Dneska tady máme totiž unboxing na tuhle tu novou zvukovku k mýmu mikrofonu. Její název je Monocaster G1 Neo. Je to docela dost malinkatá zvuková karta k mikrofonům. A my si ji tady dneska otevřeme, vyunboxujeme, zapojíme a jsem hrozně zvědavý, jaký to s ní bude, jestli ten mikrofon bude znít daleko líp než přes USBčko. Protože já nevím, jestli o tom víte, ale já doposavať jsem nikdy nepoužíval XLR-kovej vstup na mikrofonech. A pokud zároveň o tom víte nebo nevíte, tak ano, mikrofony můžete připojovat přes USBčko, to je taková ta většinou lehčí varianta a i levnější varianta, když to tak blbě řeknu. A nebo máte trošičku dražší mikrofony, které jsou i lehce jako složitější na zapojení, protože k ním potřebujete zvukovou kartu. A to je právě přes ten XLR-kový vstup. A potřebujete i takovýhle zvláštní kabel, který jsem si musel k tomu i dokoupit. Ale to trošku předbíhám. Nicméně přes ten XLR-kový vstup většinou by měl být mikrofon daleko víc čistější, lepší než přes to USBčko. Takže já jsem fakt reálně zvědavý, jak ten můj mikrofon Maono PD400X bude znít po zapojení přesně týhletý zvukový karty. Ještě než se do toho ale vrhneme, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě lidi like jako vždycky pro nějaký další jiný unboxingy z takovýhle nějaký jiný nový techniky. No a pojďme se už do toho krásně lidi vrhnout. Jinak samozřejmě dneska já to unboxuju u mýho počítače z toho důvodu, že to rovnou zapojíme, že jo? Protože logicky nebudu to unboxovat prostě někde jinde, než prostě tam, kde já to zrovna potřebuji rovnou zapojit, že jo? Nicméně potom, co otevřu krabičku, tak se nám tady teda samozřejmě nacházejí nějaký jakoby letáčky, jo, můžete se všimnout, že tady máte nějaký jakoby first try, jakoby věci, nějaký warning typy a podobně, takže to si za chviličku radši přečtu. Mám tady samozřejmě manuál, který určitě si taky musím přečíst, protože tam jsou potom i samozřejmě různý jakoby tlačítka, který třeba nevím, co na tom mikrofonu právě budou měnit. A co jsem tak koukal na nějaký i videjko z tohohle světý zvukovky, tak prej si tam potom budete moci měnit i dokonce tón vašeho hlasu a budou možná moc dneska znít třeba jako Chipmunk, anebo dokonce jako třeba Darth Vader, což zní fakt zajímavě. Hele, nebudem předbíhat, jo, pojďme se na to vrhnout dál, tady už tady na mě krásně se vykukuje tahle ta zvuková karta, takže já ji hezky vytáhnu. A v krabici se ještě teda nachází, koukám, 3,5 mm jack a zároveň tady teda mám nějaký USB kabel, jasně, USB Ačko a USB Cčko, připojení podle mě předpokládám do počítače. No a pojďme se mrknout na tu zvukovou kartu, let's go lidi. To je takováhle malinkatá zvuková karta, je fajn, že opravdu je miniaturní, protože ne, že ne, já když jsem třeba koukal na nějaký jakoby zvukovky, tak jsem si říkal, kurňa, hele, já nechci nic velkýho, jako já nemám moc velký prostor na stole, proč se chtěl říct, že na počítači, vtf, mám prostě fakt jako málo místa na stole, takže jsem si říkal, hele, jako když už bych někdy chtěl nějakou zvukovku, tak bude jako malá. No a pak mě oslovilo Maono, jestli bych právě nechtěl vyzkoušet tuhletu jejich malinkatou novou zvukovku, tak jsem si říkal, hele, to je ideální velikost. Takže tak jako koukám, že tady na této zvukovce máme spoustu různých tlačítek, to si můžete všimnout, že tady máte takovýhle různý tlačítka, který se dají jednoduše stisknout. Jsou to takový membránový tlačítka, který když po nich, jako když je zmáčknete, tak to udělá takovej jako divný zvuk, já myslím, že to tam jako bude slyšet, ale prostě je to takový membránový tlačítko. Na těch membránových tlačítkách momentálně se nachází Noise Reducer, Voice Changer, Direct Monitor, Sidechain a RGB tlačítko. Což to samozřejmě znamená, že Noise Reducer to předpokládám bude to, aby jakoby, když tady v pozadí budu mít nějaký hluk, tak samozřejmě mi to ten hluk by měl nějak potlačit, jakoby hardwareově, ne softwareově. Což je na jednu stranu docela hodně hustý, že všechno se to přesně řeší přes tuhle tu zvuk kartu a jo, prostě mělo by to být pak jako lepší, že by to nemělo být umělé
upravený ten hlas. Voice changer tady máme potom jako druhý tlačítko, což znamená, že teda budeme si moci měnit náš hlas. Na to samozřejmě teďko předbíhám, ale jsem hrozně zvědavý, jaký to bude. Direct monitor, to předpokládám, bude to, že se budeme moci slyšet, jakoby vlastně ve sluchátkách, když k tomu předpokládám, připojím i ten 3,5 mm jack, což to já jsem teda nikdy jako nevyužíval, nevím. Přijde mi to trošku divný se takhle poslouchat vzájemně jako najednou, nevím. Sidechain, nevím co je, RGBčko, že bude mít nějaký asi spíš světýlka, že si bude moci asi nějak měnit, předpokládám. A jo, to je jako z těch tlačítek všechno. Co tady potom samozřejmě máme dalšího, tak jsou tyhle ty dva posuvníky, kterýma si můžete když tak jakoby řešit jakoby úroveň mikrofonu, že si můžete zvýšit úroveň mikrofonu, jak budete mluvit na hlas. A nebo tady máte dokonce jako úroveň snad jakoby pozadí jako vašich, jak to říct, no zvuků, který v podstatě jakoby byste měli poslouchat, nebo já nevím, jak to ještě bude fungovat. Těžko říct. Zároveň je super, že se tady máte tlačítko na vypnutí mikrofonu nebo vypnutí i zvuku. Což je super. Všechny tyhle ty funkce se prostě dají krásně využít třeba na streamu, to je prostě skvělý. No a další ještě tři věci, co tady máme. Máme tyhle ty kolečka, já nevím, jak se tomu říká, kam takovýhle ty čudlíky, kterýma můžete prostě kroutit ze strany na stranu. Fakt totálně nevím, jak se těm čudlíkům říká, bez legrace, to je hrozný. No tak či tak tady máte u nich teda právě napsáno, že jeden je na gain, druhý je na reverb a třetí je na headphones. Ani jedno z toho nevím momentálně, co se teda dělá. Ten gain je předpokládám to, že nám teda ještě zvýší trošičku víc mikrofon, než normálně jako byste měli mít, ale to se samozřejmě zjistí. Zezadu na zvukovce máte tlačítko na vypnutí a zapnutí zvukovky, pak tam máte USB-C konektor, podle mě na napájení a zároveň potom na připojení teda do počítače nebo třeba i dokonce do telefonu, což je hustý. A pak koukám, že tady máte čtyři otvory na 3,5 mm jack, což teda nevím, proč je tady teda tolik, ale jedno z toho je teda evidentně do reproduktoru, pak je to jako do sluchátek, pak je tady aux in, ten nevím, co teda znamená. A pak tady máte samozřejmě asi nejspíš na ten odposlech, o kterém jsme před chvilkou mluvili. No a jako poslední je momentálně teda právě to připojení na ten XLR-kovej kabel, který teda už mám teda krásně připravený tady, který jsem si kupoval, jak jsem říkal, a to tam za chvilku připojíme. Hele, já jsem s tímhletím celkem jako ready. Já si myslím, že během chviličky bych to teda mohl jít momentálně připojit. Docela se na to těším, až to tady teda budu mít vždycky takhle připojení přímo před sebou a jenom prostě budu moct něco kliknout a něco se prostě změní a nebude to prostě to, že bych musel vždycky otvírat nastavení OBSka na streamu a podobně. A tady to jenom kliknu a hned to bude hotový. Kam to je prostě hrozně super a třeba i ten zvuk z mikrofonu bude znít daleko líp. A určitě si teďko lidi přečtu i manuál, protože věřím tomu, že to budu rozhodně na tej setupování fakt jako potřebovat. Takže dejte mi možná minutku, já to teda teďko kompletně všechno zapojím a jo, jsem mega zvědavej, jak se změní hlas v mikrofonu. Takže teoreticky teďko slyšíte můj zvuk z mikrofonu, který je ještě momentálně přes USBčko a takhle teďko s ním s novým mikrofonem připojený přes tuhletu zvukovku. Chvilku jsem to tady lidi dával dohromady, ale musím říct, že docela jsem tam opravdu užitečný funkce, který si myslím, že stojí za to a jsem prostě rád, že tady budu moct teďko využívat tu novou zvukovku. Já vám teďko lidi budu natáčet přímo tu celou zvukovku a jako na co budu teďko klikat, abyste cca věděli, co a jaký tlačítko vlastně dělá. Začneme třeba tím, že tady máte noise reducer, který opravdu je docela dobrý oproti tomu, že jsem si dal noise monitor, že jsem si reálně poslouchal, jak jakoby já zním s tím mikrofonem a když jsem si to dal, tak jsem opravdu neslyšel v pozadí nějaký divný šumy a podobně, jo, což je hustý. Teďko vy to třeba neslyšíte, ale já když jsem se poslouchal, tak jsem to fakt slyšel. Pojďme si sknout noise reducer. Nevím, jestli teďko slyšíte nějaký rozdíl, ale třeba jako v pozadí, kdyby tady třeba něco třeba někdo vysával, tak byste to třeba měli slyšet daleko méně. Bohužel, zatím tady makina bombdáčko nevysává. U tohohle noise reduceru máte ale nakonec dvě možnosti, jako máte tady ještě slabší variantu a silnější variantu a teďko slyšíte silnější variantu. Takže mi můžete napsat do komentářů, jestli tam slyšíte nějaký rozdíl, jak jsem to poslouchal, tak tam fakt rozdíl byl. Ale rozdíl je v tom, jestli to slyšíte mu tady teďko, když to mám jakoby přes počítač, anebo když jsem se já poslouchal přímo přes 3,5 mm jack, takže v tom rozdíl byl. Tak či tak já to teďko vypnu a mrkneme se na další věci. Máme tady lidi voice changer a s tím si myslím, že bude opravdu velká sranda. Začneme třeba s tím, že teďko
budu znít trošičku jinak, co? Tohle by teoreticky měl být prej holčičí hlas, no, tak můžete napsat do komentářů, co si o tom myslíte. Teď bych prej měl znít jako pravej chlap, no, jako nevím, no. A teďko dokonce jako dítě, tak co se vám líbí nejvíc? A nebo se vám líbí tenhle ten můj hlas, no, to je prej robotický, no, nevím. Přijde to jenom mě, nebo jsem tam zněl teďko jako fyzikámo? Jako musím říct, že ta funkce je opravdu srandovní, jo, je to prostě super, že já v podstatě teďko sám sebe teďko jsem slyšel jako normálně, a až to budu editovat, tak sám sebe uslyším, jak prostě je úplně jiný osoby, to je šílený. Další tlačítko, co tady teda máme, tak je ten direct monitor, což teda je to, že můžete sami sebe slyšet právě skrze ten 3,5 mm jack. Pak je tady sidechain, který by měl být to, že v podstatě by to mělo nějak eliminovat jakoby v pozadí nějakou hudbu, že když bych byl třeba někde, já nevím, na party, tak by tam teoreticky neměla být ta slyšet ta hudba, no nevím, jak to funguje, já jsem to zkoušel. Nějak jsem to nevyzkoušel, no, nic tady v pozadí nemám. Samozřejmě tady máte tlačítko i na RGBčka, což je taky super, protože se vám pak tady úplně kompletně mění RGBčka v celém tomhletom zařízení, je jich tam opravdu jako hodně různých možností. No a samozřejmě máte tady ještě tyhle ty čtyři čudlíky, na který jsem momentálně zatím nepřišel, k čemu jsou. Jo, aha, ok, a teďku tady na to koukám, to jsou customizovatelný tlačítka, který si můžete na něj nakustomizovat dokonce i nějaký zvuky, na nějaký třeba sound efekty, což je docela jako hodně dobrý třeba právě na ten stream. Nebo si tam můžete třeba přednahrát nějaký songy a potom to prostě ráno můžete vždycky pustit. To je fakt super, jo, to se určitě hodí. Jak jsem říkal, tady máte samozřejmě teda vlastně takový ten pitch, jak se tomu říká, kterým vlastně můžete takhle snižovat nebo zvyšovat to, ten můj tón, jo, že já třeba teďko jsem byl slyšet třeba méně nebo takhle. To samý máte tady, co se týče hudby, jo, že můžete taky takhle všechno kompletně korigovat, což je super. Nebo můžete vypnout zvuk nebo vypnout hudbu, to už jsme si jaky říkali. 48V, to vůbec teda nevím vůbec víceméně o co go, a pak tady mi tady furt neustále svítí Bluetooth tlačítko, což teda taky nevím proč. A to jsem zkoušel na to mačkat a nestalo se nic. Ale máte tady teda ten pitch, nebo jak se tomu teďko říká, počkej, nevím. No prostě tenhle ten čudlík, který můžete kroutit doprava nebo doleva, a to je teda na to, abyste teda měli jakoby, abyste byli lépe slyšet, víc slyšet právě jakoby v tom mikrofonu. Takže já když to takhle snížím, tak budu teďko znít daleko méně, nebo budu slyšet míň, než kdybych to zase zvýšil, jo. Dokonce tady máte i teda ten čudlík na reverb, což je momentálně ozvěna, lidi. Jo, já už jsem to zkoušel a pojďme si to vyzkoušet třeba tímhletím stylem, že to dáme úplně totálně na nejvíc, co to jde. Jo, já tyhle ty efekty jako občas taky nemám rád, přijde mi to hrozně otravný, ale je to tam, takže jo, to se bude třeba hodit na stream. No a pak tady máte teda samozřejmě možnost ještě si nějak jako zvýšit hlasitost právě v těch sluchátkách, který jste mohli se krásně odposlouchávat. Tohle to jsou momentálně všechny funkce, co právě tahle ta malinkatá krabička nabízí. Myslím si, že za tu cenu, za kterou se to prodává, toho nabízí opravdu hodně, už jen to, že máte daleko lepší mikrofon, nebo prostě zvuk z mikrofonu, chápem se. Já jsem hrozně zvědavý potom na ten rozdíl, až uslyším, až to budu editovat, jestli tam bude velký rozdíl nebo nebude, ale rozhodně věřím, už jen kvůli těm cool funkcím se to fakt jako vyplatí, jako zvlášť když si to třeba koupíte právě v tom bundlu, o kterém jsem mluvil tehdy, když jsem v podstatě unboxoval ten druhý mikrofon, který teď momentálně používá Maki. Ještě jsem se teď momentálně kontroloval, jestli náhodou třeba ta zvukovka se nedá připojit přes Monolink, což je aplikace, kterou mám momentálně furt neustále nainstalovanou v počítači, díky kterým můžete mít nějaký speciální funkce třeba na mikrofon, ale bohužel pro tuhle tu zvukovou kartu tam nic není. Vlastně ani se vám neukáže v tom programu, což mi přijde, že je celkem škoda, že byste si třeba přesto mohli nauploadovat právě nějaký ty custom zvuky právě do těch tlačítek, ale to se dělá prý přes mobil. Takže takhle tohle je všechno z tohohle unboxingu na tu zvukovku. Musím říct, že jsem za ní opravdu moc rád. Už se těším, až ji vyzkoušíme na streamu s nějakýma customizovatelnýma soundama nebo s nějakýma těmhle těma blbůstkama, který tady budu moci dělat, jako třeba tu, no, ozvědu, že jo? Ale prostě celkově je to další prostě zařízení právě k nějakému streamu a podobně, a to se mi strašně líbí. Takže já jsem strašně moc rád, že mi to Maono poskytlo ten produkt. A když tak dole v popisku videa máte jako vždycky odkaz na ten produkt, můžete se ještě na to mrknout, pokud hledáte něco dostupného, jednoduchého k vašemu XL mikrofonu. Ideální věc. My se uvidíme když tak někdy příště u nějakého dalšího jiného unboxingu nebo nějakého jiného videjka, a zatím se mějte. Čus.